Prima uvádí Uta Danela, sen se stává skutečností. Spítící se jezero a hory. Podle světla a počasí jsou zde vždy jiné, zvláštní barevné odstíny. Žádný div, že se tady začátkem minulého století inspirovalo tolik umělců. Například Gabriele Mintrová, která žila společně s Vasiliem Kandinským v malém domku na Murnau. Mohl bys mi podat klíč, Darebo? Prosím. Děkuji ti. Co to bylo? Povzbuzující injekce. A něco na tvé nervy. Mým nervům je dobře. To mně není dobře. Prohlídka před 3 týdny byla v pořádku. Co pak se děje? Jen se ptám, co bude, až tady jednoho dne nebudu. Ruth, všechny nás přežiješ. Kromě toho máš Karlu a Marii. Moje snacha je moc milá, ale o hotelovém provozu nemá zdání. A Marie dělá mi starost. Ale vždyť je tak schopná, umí spoustu věcí. Právě mi mění kolo. A v tom je ten problém. Podívej se, jak vypadá. Takhle chlapa nesežene. A ty bys tomu ráda trochu napomohla, že? Jo. No, na internetu jsou přece dneska různé seznamky. Ty chceš Marii s někým, tak říkajíc, elektronicky seznámit? Jediné, co mi chybí, je její hezká fotka. Ale tu brzy získáme, když připravujeme náš nový hotelový prospekt. Angažovala jsem hříšně drahého fotografa. Niklase Steinkeho z Berlína. Jistě. Ale zamilovat se už bude moc sama, ne? Je to lékařské tajemství. Ale Darebo! Pojď sem. Děkuju, Marie. Pospíšila sis. Pozor! Ty taky za babičkou vždycky jedeš hned. Jak se jí daří, Johane? Je v pořádku. Znáš ji. Myslí si, že bez ní vůbec nic nejde. Ale už toho nezvládne tolik jako dřív. Nevadí mi převzít ještě víc odpovědnosti. Ale nechci ji odsunout na vedlejší kolej. To by si stejně nenechala líbit. Jen si myslí, že nemáš nic ze života. Ale můj život je hotel. Jo, to chápu. Pozdrav, pán Bůh. Vyřídím. Bez Vabouda, co? Je, moc hezký kytky. Jak se jmenuju? Netuším. Kvůli prospektu, který nepotřebujeme, babičin nápad. Dohlídně, aby si odpočinula. Zase se tu zastavím. Dohlídnu. Měj se. Čau. Darebo, ty tu zůstaneš. Pojď. Pojď, Darebo, tady zůstaň. Tak pojď. Asi jde o nedorozumění. Ne. To přece udělá naše Marie. Vždyť jsem vám kvůli tomu ještě jednou volal, jestli mám vzít modelku. Se mnou jste tedy nemluvil. Ale se mnou ano. Ne. Marie. Marie Rosingrová. Niklas. Niklas Steinke. Měnila jsem pneumatiku. Páni.
ukážu vám pokoje. Vezmu vám zavazadla. Děkujeme. To je dobrý. Hlavně by se směla převléknout. Tak, zde můžete vidět takzvaný Winterhaus. Tady byli oba naši umělci šťastní. Gabriele Mintrová a Vasilij Kandinský zde bydleli v letních měsících od roku 1909 do roku 1914. Když teď půjdete do domu, uvidíte, že všechno vypadá tak, jako by Kandinský jen na malou chvilku odešel. Jeho redingot, jeho cylindr. Tyto předměty pocházejí z majetku Mintrové a skutečnost, že si všechny tyto věci ponechala, ukazuje, jak moc se cítila se svým učitelem Kandinským spojená. Dámy a pánové, nyní půjdeme do domu. Za moment za vámi přijdu. Petře. Ahoj, Karlo. Moje prohlídka. Uvidím tě potom? Musím bohužel odvést hosty zpátky do hotelu. To mě mrzí. Dobrá, tak pojďme, prosím. A to je naše překrásná snídaňová terasa. Musíte taky vyfotografovat krajinu kolem. A naši Marii. Marii potom posadíme tamhle. Tu modelku, babi. Ano, tu taky, ale tebe k ní, se sklenicí sektu. Je trochu ostýchavá. A myslí, že není fotogenická, ale jako budoucí šéfová hotelu do prospektu patří, ať chce nebo ne. Ano? Opravdu krásné prostředí. Na tohle jsem se moc těšil. A tam ty kytičky. Tak, a jsme zase tady. Doufám, že se vám náš výlet líbil. Posaďte si ještě na terasu a dejte si kávu. Moje dcera se o vás postará. A teď bych vám ráda představila svoji snachu. Dost rychlé představení. Jenom jsem se musela přesvědčit, že nejsi nějaká Fata Morgana. Doufal jsem, že se vrátíš. Projdeme se kousek? Rád. Ty jsi ale vůbec nezměnil. Všechno se změnilo. 27. Ne. 28 roků. A co ty, je všechno, jak jsi představovala? Georg před 4 lety umřel. Oh. Ale naštěstí mám báječnou dceru, Marii. Hezké. A ty? Rozvedený. Aha. Asi to bude tím, že jsi až příliš flirtoval se svými studentkami. Hm? Ale jenom s tebou. Ne, prostě jsme se odcizili, jak už to bývá. Kde tady bydlíš? Na lavičce v parku. Co? Podcenil jsem vytíženost hotelu v tomto ročním období. No, zrovna dneska nám někdo odřekl. Vážně? Nechtěl bys ten pokoj? Jseš si jistá? Samozřejmě bych tě mohla z opožděné pomsty nechat spát na lavičce v parku. Myslel jsem, že je to promlčené. Pouze pokud mě pozveš na jídlo. A kdy? Teď. U nás v hotelu se toho touto dobou nic moc neděje. Dámy a pánové, jděte na terasu. 30 minut pauza.
Výborná káva a koláč. 30 minut. Dobrá, dáme si pauzu. Běžte na terasu. Půl hodinky. Jo, focení v New Yorku šlo stuha, ale dopadlo dobře. Kde jsem teď? Řeknu jen Kravské zvonce a venkovaně. Berte tak v Berlíně, promiňte. Vás jsem neměl na mysli. Teda, chtěl jsem říct, že... Když neuhnete, ten tác skončí na vašich designových botách. A... Voilà! Jo. Vezmu si zavazadla. Já půjdu napřed. Ano, pane Lenerere, máme volný pokoj. Ne, ne, ne. Ano? Ne. Ruth, ten pokoj je obsazený. Právě se dozvídám od své snachy, že ten pokoj už není volný. Je mi líto. Naschledanou. To je hezké, že se tady někdy ukážeš. Stavil se tu na kávu celý zájezd. To mě moc mrzí. Omlouvám se, Ruth, já... zapomněla jsem něco na Minterhausu. Jsi pryč celý večer. Takhle to dál nepůjde, Karlo. Pořád ty a tvoje umění. A všechna práce je na mě a na Marii. Řekla jsem přece, že mě to mrzí. To říkáš pořád, ale nic se nemění. Dobrý den. Tohle je profesor Petr Blumfeld, Ruth Rosingrová, moje tchyně. Moc mě těší. Vítejte. A ty teď zůstaneš v recepci. Přeju hezký pobyt. Vše v pořádku? Jo, je. Zajdem si na drink? Já potřebuji se dnes vyspat do krásy. Zítra, ano? No a pak. Dobrou noc. Hezké sny. To budou mé designové boty rády, že budou zas čisté. Třeba bych vám mohl pomoct, kdybych vám posvítil. Musím k pojistkové skříni. Já vás tam doprovodím, abyste kvůli mě ještě nespadla. Hm? Vlastně jsem měla v úmyslu dát ti klíč, ne svoji ruku. Rád bych ji ještě chvíli podržel. Už je to dávno, co se mi takhle držel naposledy. Pořád ten starý šarmér. Můžu? Mm-hmm. Můžeme tady strávit celou noc. Ale taky můžete nahodit ty pojistky. Díky. No tak pojď. Nezapomeň zavazadla. Takže přeju vám hezký večer. Zvyšuje tlak a rozveseluje. Já jsem veselá. Nemohla jsi usnout? Vypadáš dost unaveně.
Ukaž panu Štaňkemu krajinu kolem hotelu. Čerstvý vzduch ti udělá dobře. Už jsem ti několikrát říkala, že se nerada fotím, babi. Kdo tady mluví o focení? Potřebujeme hezké motivy pro náš prospekt. Pan Štaňke je z Berlína, ten se tady přece nevyzná. Jak můžeš cizímu člověku říct, že jsem ostýchavá a nehezká? Slovo nehezká tady nikdo neřekl. Ty jsi hezká, jen se sebou musíš něco udělat. Podívej se na tu Sandru. Jsem zrovna tak jeho zadavatelka jako ty. A co uděláš? Strapníš mě před ním a podkopáváš moji autoritu. Myslela jsem to dobře. Chceš přece jednou hotel převzít, nebo ne? Ano, jistě. Ale to s tím nesouvisí. Hotel je můj život stejně jako tvůj. Právě volala Gáby. Je nemocná. Já jsem taky nemocná a pracuju. Udělám to za ní. Co pak je? Tohle je tak typické. Dokonce i ta pokojská tě vodí za nos. A všechno to odnese Marie. Člověk musí vládnout pevnou rukou. Zlatičko. Počkej. Není toho všeho na tebe moc? Já to dělám ráda, mami. Vážně? Vážně. Řekla jsem ti vůbec, jak obrovskou si nám od tátovy smrti oporou. Myslím, že tak třikrát za den, mami. Promiňte, nemohla byste přijít později, tak za 10 minut. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobře, že jste tady. Potřebovala bych čisté ručníky. Díky. To je. Co tam děláte? To jste vy? Promiňte. Sandro? Omlouvám se. Fajn. Jo. Je dost zvláštní. Marie. Tady Kitty nám vypomůže. Ahoj, Marie. Čau. Nejdřív dvojku. Aspoň se postaráš o pana Štaňkeho. Tak tady jste.
Pane Štaňke, moje vnučka by vám ráda ukázala okolí. Můžete si tak už vyhledávat motivy, které budeme potřebovat pro náš prospekt. V pořádku, rád. Takže s focením začneme odpoledne. Skvěle, přesně tak to uděláme. Fajn. Co je? Už to děláš zase. Už mě zase strapňuješ. Rozhodně tě nestrapňuju. Jen chci, aby všechno fungovalo. Hotelový prospekt, musím dělat i internetové stránky. Jak musíš? No, už nejsem nejmladší. Tak dobře. Udělám to pro tebe. A kam pojedem? Nejprv ke kostelu ve Vízu. Jo, a prosím vás, ani slovo o pokojských, které si zkouší cizí boty. Netuším, o čem mluvíte. Hezký den. Děkuju, nápodobně. Pamatuješ si to? Tohle měla být moje dizertačka. Teď se z toho staly prohlídky Minterhausu. S tak skvělou expertkou bych si jednou rád promluvil důkladněji. Kdy máš čas? Vlastně nikdy. Zamyšlená, ten obraz mě vždycky fascinoval. Hledající, hledající taky. Byla ve svém švédském exilu velmi osamělá. To prostě nebyl život, co tam žila. Jsem žena, hledám muže. E-mail. Věk 35 až 45 let. Schönauer Hotelier. Jo. Ruth, tady jsi. Jdu se podívat, jestli je ti líp. A vidím, že je. Zdá se, že jsem konečně našla někoho pro Marii. Ale... Lékařské tajemství. Ty pokaždé dostaneš, co chceš. Jo. Když je to pro ostatní dobré... A ty si myslíš, že vždy víš, co je pro ostatní dobré, viď? Koukni. Můj dědeček to tady celé vybudoval úplně sám. Ale umřel příliš brzy a moje babička pak všechno dělala sama a po ní matka. A teď ty. Hotel samých silných žen. No, Karla z toho trochu vybočuje, ale ta se jen přivdala. Jednoduše to nemá v krvi. Ale Marie... Marie je stejná jako moje babička a moje matka. A jako ty? Jo. Nechtěla bych, aby Marie jednoho dne zůstala na všechno sama. Potřebuje manžela, co se hodí do hotelu. A proto teď musím napsat jeden e-mail. Jo, rozumím. Hodně štěstí. Vážený pane Schönauere, jmenuji se Marie Rosingrová. Teda já to nechápu. Chtěl s tebou včera jít na pokoj a ty si ho odbyla? Niklas je muž, který dostane každou. A ty mu to nechceš ulehčit. Jo, já jsem se do něj zamilovala.
A bojím se, že když to začne rychle, tak... Tak to i rychle skončí. Přesně. A to určitě nechci. Budete skvělý pár. Tak poběž. Tohle je slavný víský kostel. Tam ve věži visí 7 zvonů a 4 z nich vytváří barokní vyzvánění. Barokní vyzvánění? Jo, barokní vyzvánění. A trojický zvon, ten každý pátek připomíná hodinu Kristovy smrti. A jo, abychom nebyli spupní. Vy vůbec nic neberete vážně. Půjdu dovnitř. Ty zůstaň, Darebo, sedni. Bůh s tebou. I s vámi. Za babičku. Za maminku. Za tatínka. Já to s tím hotelem zvládnu. Vždyť jsem ti to slíbila. Darebo, pojď sem. No. Přece jsem řekla, že si to nepřeju. Jo, promiňte, ale nemohl jsem si pomoct. Můžu si ji nechat? Darebo! Sakra, nemůžete dát na to psisko pozor! Díky. Dareba byl poslední dárek od mého otce. Nový e-mail. Váš mail na mě zapůsobil. Byl bych rád, kdybyste poslala fotku. Milý Ronalde, fotku pošlu ještě dnes. Srdečně vás zdraví. Ruth? Nechceš si udělat pauzu? Zase tu něco nesedí. A co? Naši hosté si stěžují, že jim jejich účty byly odečteny 2x. Tak tohle nechápu, hnedka se na to podívám. Poradím si s tím. Jak myslíš? Bylo to hezké. Štefelze, víský kostel. Fotky bez tebe, vás. Tebe. A jo, bylo to hezké.
Zlatíčko, dobře, že jsi tady. Zase tu mám dvojí odepsání z účtu. Zdravím. Dobrý den, promiňte. To nebude problém, zvládnu to. Opravdu? Aha, ty jsi můj poklad. Víš přece, že to není má parketa. A tady jsou výpisy z účtu za květen. Díky. No, samozřejmě nemáš vůbec čas, já vím. Ale myslíš, že bych tě přesto mohl unést na malou procházku u jezera? Počkej chviličku, jenom se převléknu. To, co mě na Mintrové vždycky nesmírně fascinovalo, je síla a taky výraz jejich kreseb. A přitom jsou některé malinkaté. Chtěla, aby se lidi na její díla nejenom dívali. Chtěla, aby se jimi vážně zabývali. Jistě, kdo by si to nepřál, aby se lidé zabývali tím, co dělá. Ano, když je pro člověka to, co dělá, důležité. Karlo, žiješ tady, u Štafelze. Jo. V kraji Modrého jezdce. S jeho světlem. S barvami. Víš, já nejsem nešťastná. Mám se dobře. Byla jsi tak šťastná, když se seznámila se svým mužem. Ano. Tvůj talent, umění, to už nebylo důležité. Vedle Georga jsem se cítila tak nějak povzneseně. Byl pro tebe ten pravý? Jo. Správný muž. Nesprávný život. Teď tomu nerozumím. Podívej, takový rodinný hotel, to je něco docela zvláštního. Marie je v něm pevně zakořeněná. Ale já? Každé ráno se vzbudím, rozhlédnu se a pomyslím si, co ještě přijde. No, nikdy není pozdě změnit svůj život. Pane profesore. Pane Steinke, ukažte mi fotky z dnešního rána. Samozřejmě, madame. Malý okamžik. Prosím. A Marie jste nefotografoval? A chtěla jsem hezkou fotku. Na co jsem vás najala? To se taky pomalu ptám. Protože vaše vnučka se nechce fotografovat. Aha. Dareba by tam měl být taky. To snad zvládnete. Hlavně vy, paní Rosingrová. Představuju si, že vy, šéfová hotelu, vítáte Sandru. Já? Já jsem moc stará. Nejste stará, prostě jste toho jen víc prožila. A právě to je na vás tak hezké a vzrušující. Lichotníku. To není moje práce. Mým úkolem je lidi poznávat. Vypadáš fantasticky. Ano. Prosím. A mohla byste mi přinést nějaké sladidlo? Jistě. Děkuji. Když pan Steinke chce, abys jako mladší šéfová přivítala Sandru. Ale babi. Udělám to já. Dobře, začneme. Jde se na tom. Darebo! Darebo, pojď! Hodný. A sedni, sedni. Fajn, sedni. Výborně, a teď podejte Sandře ruku. Koukněte na mě.
Darebo, hodný. Hele, tak jsem to vymyslel. Ty seš rošťák. Darebo, pojď. Jo, bezva. A sedni, sedni. Teď si zaspodejte ruku. Donesu vodítko. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Na stará kolena země bude modelka, ale jen pro náš hotelový prospekt. No to je prima. Hezky. Naschledanou. Zatím. Babi? Jo. Hodný. A sedni. Takže do třetice všeho dobrého. Ruku. Výborně, ještě jednu. Úsměv. Dívejte se na mě. Báječně. Paní Rosingrová, vy jste na mou duši talent od přírody. Děkuji, Sandro. Když se na tebe dívám, mám pocit, že neuplynul vůbec žádný čas. Ještě pořád rád flirtuješ. Tenkrát jsem to myslel vážně. Ale ty jsi mi nevěřila. Byl jsi ženatý. Připadalo mi to zcela nemožné. Už ses rozhodl pro jinou ženu. Ano, oženil jsem se, ale to jsem tě ještě neznal. Ale přesto. Byla jsem tak zamilovaná. A když jsem se to dozvěděla, tak zklamaná, dokázala bych tě zabít. Proto tvoji upřímnost jsem tě vždycky miloval. Opravdu? Jo, možná bych se rozvedl, ale pak už jsi měla Georga. Ano. A teď už je všechno zase jinak. Člověk si nemůže naplánovat život od A až po Z. Tak, nejdřív se na to leknutí napijeme. Je mi to opravdu hrozně líto. To nemusí, vždyť se za to můžu sama. Nože, to je proti bolesti a proti otoku. Hele, tohle nedokážu zamaskovat ani já, Niklasi. Pak to chci jinou modelku. Je mi to líto, Sandro. Tak jako tak tady můžete zůstat ubytovaná. Můžete to brát jako bolestné. Moc děkuju. Tohle je přece romantický hotel. To znamená, že všechno, atmosféra, srdečnost, vřelost, je pravé a přirozené. Sem se hodí jenom jedna modelka. Přemýšlej, Marie. Půjdu ještě udělat pár fotek Minterhausu. Tahle kniha o Mintrové a Kandinském bude první z řady o uměleckých párech, které budu portrétovat. Pak musíš určitě do Mexika. Frida Kahlo a Diego Rivera. A taky do Paříže. Camille Claudelová a Rodin. Karlo, můžeš jet se mnou? Proč se chceš spokojit se životem, který se k tobě nehodí? Máme jenom jeden život. Nebo chceš čekat na další v naději, že pak bude všechno jiné?
Udělal jsem tenkrát chybu. Teď už to vím. Udělal jsi chybu? Ano. Měl jsem ti říct, jak moc pro mě znamenáš. To by určitě leco se změnilo. Nemám tušení. Ale teď by to mohlo něco změnit. Směl bych tě zítra vyfotit? Ale na všech mých fotkách mám zavřené oči. Strach z aparátu? Nemám cit pro ten správný moment. Poslyš. Jeden slavný fotograf řekl, že jedno oko se rozevřené dívá hledáčkem a druhé, to zavřené, se dívá hluboko do duše. Když člověk fotí, má odpovědnost i za toho druhého. Ještě se mě bojíš? Přinejmenším se už nebojím foťáku. Dovolíš? No? Líbí se ti to? Děkuju ti. Tvoje oči jsou nádherné. Nebuď housenka, ale motýl. Já vypadám jak housenka? Ne, jako motýl. Ale přijde mi, že ze sebe housenku děláš. Moment, jo, je to dobrý. Můžeš. Marie, vypadáš nádherně. Skvěle. Jo, takže už můžeme začít. Tři šéfové stojí před svým hotelem. Co úsměv? Tady bych se neubytoval. Jistě. Úsměv. No jasně, šéf musí taky na fotku. Jo. Jo, výborně. A pak udělám pár portrétů Marie. Ty nebo ty, Darebo? Tak dobře. Ano? Máš něco v plánu? Jo, ty portréty. Proč? A tak. Ne, nic. To je fuk, to nespěchá. Ty jeden. Je to důležité? No, jeden host, ale můžu to přesunout. Hostům nemůžeme nic přesouvat, mami. Ty fotky můžu udělat později. Určitě? Jen klidně jdi. Tak dobře. Dobře. Thank you.
Prohlížíme si fotky. Ahoj. Ahoj. Vlastně jsem tady jenom proto, abych ti řekla, že nepřijdu. Aha. Teda, i když tu ve skutečnosti nejsi, nekoukneš se na ty fotky? Ráda. Uvidíme se potom? Dobře. Ale nemám moc času, musím vystřídat babičku na recepci. Já sama? To je zvětšený výřez. To jsem já? Přesně, to jsi ty. Něco ti ukážu. A to je Minterhaus. Ten má ráda moje matka. A ta dvojice? Gabriele Mintrová a Kandinsky. Mohl bys to taky zvětšit? Jistě. Omlouvám se. Už musím běžet. Tady. Jsou na něm vaše fotky a ta tvá zvětšenina. Odnes to babičce. Určitě bude mít radost. Děkuju. Kdy uděláme ty portréty? Až se vrátí moje matka. A pak se půjdeme najíst. Jo. Vím, je na stráží. Kde je tvá matka? Je někde s jedním hostem. To je CDčko s těmi fotkami. Včetně mojí. Hádám, že se to vyplatilo. Hned se na ně podívám. Určitě tam bude něco pro naši webovou stránku. Hm? Frony tě potřebuje na terase. Dobře. Ronalde Schenauere, posílám tu slíbenou fotografii. Zavoláte mi, jsem majitelkou hotelu Blauesland u Štafelce. Srdečně zdraví, Marie Rosingrová. Už jsi přemýšlela o tom, jak si hodláš uspořádat svůj budoucí život? A jestli v něm budu já? Ano. Ano, přemýšlela jsem. Za pokus by to jistě stálo. Jsem Ronald Chenal. Děkuju. Moc milé. Ruth Rosingrová. Moc mě těší. Babi, máma se ještě nevrátila? Moje vnučka, Marie Rosingrová. Před chvílí v Mnichově a už jsem tady. Ronald Chenauer. Takže? Tady pan Schenauer je z hotelové branže. Aha, ano, těší mě. Babička se o vás postará. Pokud vím, tak jste měl nejdřív zavolat.
Nějak to nechápu. Řeknu vám vše, co musíte vědět. Věc se má tak. Fajn, uvidíme se později. Budu se těžit. Omlouvám se, já jen si rychle převléknu, ano? Jseš v pořádku? Víš přece, že je dnes italský bufet. Jo, vím. Pospíším si. Mami? Zlatíčko, vážně jsi v pořádku? Jo, babička se už cítí dobře a v hotelu šlo všechno hladce. Samozřejmě, byla jsi tady ty. Samozřejmě, já tady byla, já jsem tu vždycky. Ale vždyť to děláš ráda. Jasně, tak to pak nevadí, že jsi radši s nějakým hostem, místo abys aspoň jednou byla k dispozici v hotelu. Už stokrát jsem se tě ptala, jestli toho všeho na tebe není moc a vždycky jsi řekla ne. Myslela jsem si, že máš svoji práci ráda. Však to taky mám. Ale nikdo z vás mi neřekl, že se za to budu muset vzdát svého života, na rozdíl od tebe. Přeju vám dobrou chuť. Je to skvělé. Že? Chutná to výtečně. Děkuji. Je vše v pořádku. Jo, ovšem. No, byl jste se vším spokojený? Jistě, že. To mě těší. Jo, mě taky. Dáte si ještě víno? Já... možná později. Takže jste z hotelové branže? Ano, já vedu jeden malý pětihvězdičkový hotel nedaleko Mnichova. Je to můj život. Přesně jako u vás. Mám přece pravdu, ne? Ano, jistě. Dobrou noc. Podala bys mi mléko? A ještě cukr? Děkuju. Marie, prosím, pojďme si o tom promluvit. Není dnes vskutku nádherné ráno? Musím z Frony připravit snídaňový bufet. Nemusíš vůbec nic, jen si vzít volno. Nemůžu nechat babičku samotnou. Přijedou noví hosté. Ale můžu to udělat já. Vždyť jsem tady taky. I ve svém věku se dokážu učit. Tvá matka má pravdu. Zajeď si do Murnau a kup si něco hezkého. Dobře.
Jsi to ty, nebo to nejsi ty? Ano, asi jsem to já. Kontaktní čočky. A nové boty. Jo, mám dneska volno. Pak možná můžu udělat fotku těch kontaktních čoček a nových bot, než oboje pozvu na oběd. Jestli smí mít taky? Jo. A co malý úsměv? Jo. Proč dneska tak vážně? Petře, já bych nechtěla nic uspěchat. To chápu. Ne, to není kvůli nám. Marie mě potřebuje. Tvoje dcera už je dospělá. Od Georgovy smrti jsem se tak zabývala sama sebou, že jsem neviděla, jak moc je nešťastná. A vším tady naprosto přetížena. A co je s tebou? S tím, čím jsi původně chtěla být? Co ještě pořád můžeš dělat? Zase se chceš omezovat? Nedokážu být šťastná, když je nešťastné mé dítě. To dvojí odepsání z účtu si zvládla výborně. Jo, s Marijinou pomocí. Nevezmeš si hodinku volno? Je tady přece Frony. No, to je vlastně fakt. Co s těmi rezervacemi? To udělám já. Opravdu? Jo, jdi. Jen jdi. Dobře, tak zatím. Paní Rosingrová, víte, právě hledám vaši vnučku. Celé dopoledne jsem ji neviděl. Jo, musela jet do Murnau, ale určitě se brzy vrátí. Aha, dobře. Jo, zatím se posadím na terasu a vypiju si šálek kávy. Jo, dneska je venku hezky. Dopředu se posuneš, když něco opustíš. To mě napadne vždy, když jsem na lodi. A musel si toho opustit hodně? Nic, co by bylo důležité. Poběž rychle! Stát! Stát! Právě mám jedinou hodinu volna a už jsem zase propásla příležitost. Za pouhý měsíc už budu zase o rok starší. Toho si nikdo nevšimne. Ty, navíc se ještě tak necítím. A taky mě ještě nebolí kosti, když ráno vstávám. No, mě už ano. Cože? Jo, někdy mám pocit, že musím všechny jednotlivě pozbírat a zase je poskládat. Co si myslíš? Kolik času ještě máme? Kolik doufejme zdravých let? 20? 30? Možná máme přece jenom šanci. Třeba se pro Ruth a Marie najde nějaké řešení. Pro Mexiku. Paříž. Babi, to jsem já. Nedělejte si starosti. Vrátím se později.
Nemám vám přinést ještě něco? No, ano, dám si ještě jednu kávu. To už bude čtvrtá. Já opravdu nevím, kde Marie vězí. Nemůžu se jí dovolat. Díky. Nechtějí si ty nové boty zatančit? Nové boty si musí odpočinout. Ještě si nezvykli ani na chůzi. Ale myslím, že moje nohy bez bot netancovaly moc rády. Mám teď špatné svědomí jako školačka. Opravdu? Takže navrhuju, abys sebrala veškerou svoji odvahu a řekla jim to. Všechno to jde tak strašně rychle. Kde vězíte? Jak to vy? Marie tady taky ještě není. Určitě hned přijde. Půjdu se osprchovat. Proč zrovna já? Myslíš tu dívku s brýlemi, s prsty od oleje, která si ráda zkouší cizí boty a tu a tam vyhazuje pojistky? Máš kolem sebe tolik modelek. Víš co? To je jako s focením. Uděláš bezpočet snímků, jeden lepší než druhý. Ale jednou přijde tichý moment a ty se najednou ptáš, kde na těch fotkách zůstal vlastně život. A pak čistě náhodou uděláš fotku, která není tak dokonalá jako ostatní, ale... cítíš z ní život. A víš, že je to ona. A jsem to já? Jo. Podíval jsem se zavřeným okem do své duše a našel tebe. Říkáš krásné věci. A dnes musíš zase odjet. Asi máš pravdu. Občas musíš něco opustit, aby ses posunul dopředu. A proč neodjedeš se mnou? Chci říct, příští focení mám v Berlíně, ale pak 3 měsíce fotím v Kalifornii a pak pojedu do Afriky. To by bylo hezké. A po focení vyrazíme na safari.
Promiňte, ještě jednu kávu. Jistě. Zdravím. Dobré ráno. Kávu, prosím. Čaj. Iní. Ovšem. Vypadáš, jako bys teď potřebovala náplast i na duši. Spíš na srdce. Niklas nespal dnes v noci v hotelu. To je nesmysl. Možná se jen vrátil pozdě a ještě spí. V pokoji není. A Marie Rosingrová už touhle dobou normálně dávno pracuje. Přece si nemyslíš, že... Potom, jak se na ní včera díval... To fotografové dělávají, když fotí svoji modelku. Bože, Sandro, Marie je moc milá, ale tobě nemůže konkurovat. Děkuji. Taky děkuju. Naschledanou, hezký den. I vám. Ruth? Hm? Víš, chtěla bych mluvit nejdřív s tebou. Ano? Jedná se o mě a o moji budoucnost. Profesor Blumfeld? Ano. Chtěl by mě sebou vzít na cesty. Mami, chceš jet pryč? Uvidíme se pak. Hm? Paní Rosingrová, smím vám něco říct? Ano. Než příště použijete internet, měla byste si o tom nejdřív promluvit se svou vnučkou. O čem to mluvíte? Vaše babička mě objevila na stránkách jedné seznamky. No, škoda. Měl bych z toho radost. Připravte mi, prosím vás, účet. Jste mým hostem. No, díky. Ty jsi mě chtěla seznámit přes internet? Chtěla jsem tvoje štěstí, Marie. Své štěstí, babi. Tak to si najdu sama. Takže mě chcete opustit obě? Babi! Babi! Zavolám Milanovi. Aj, dobře. Babi! Ostatním lidem vyletí krevní tlak nahoru, když se rozčílí. U tebe se propadne až pod zem. To se stává, když člověk ztratí pevnou půdu pod nohama. Necháte mě s Ruth o samotě? Jistě. Není možné, že tvoje snahy přece jen nejsou pro obě tak dobré, jak si myslíš. A pro tebe nejspíš taky ne. Ale Marie a ten fotograf? Tomu musím zabránit. Ty si teď odpočineš. A Karla plánuje svou budoucnost s tím profesůrkem. Georg je mrtvý už 4 roky. Karla má právo má na přece nový... závazky. Tak jako Marie. Závazky vůči hotelu a vůči Georgovi. Můžu se zamilovat jen do někoho, kdo se sem bude hodit. A ty tady pak kvůli té své paličatosti budeš stát dočista sama. Měla jsem za to, že nejsi jen můj doktor, ale taky můj přítel. Jo, právě proto. Když budeš takhle pokračovat, dnes už to nebyla nějaká srdeční slabost. Omdlela si, Ruth. Vždyť se nic nestalo. Tentokrát. Ale co příště? Co když si třeba narazíš hlavu nebo si něco zlomíš? Mohl by se z tebe stát ze dne na den ležák. Bože, nebuď tak negativní, Johan. Tohle mě neporazí. Teď prosím jdi, ano? Dobře, půjdu. Ale vrátím se teprve tehdy, až dostaneš rozum.
Mějte se. Hezký den. Díky. Naschle. No? Jak je babičce? Už zasekuje pikle. Dejte na ní pozor. Jo. S motivem Minterhausu můžeš objednat ještě 20. Mm-hmm. 2, 3, 4. Myslím, že se něco stalo Daribovi vepředu na dvoře. Co se stalo? Dariba skočil před auto. Teď je pryč. Pojď, jdeme ho hledat. Daribo? Teď potřebuju panáka. Daribo! Darebo! Darebo! Tudy! Darebo! Je mi to moc líto. Jestli Dareba umře, tak to bude tvoje vina. Dareba byl přece úplně poslední dárek od Georga. Od mého synáčka. Nepláč. Od mého dítěte. Hlavně klid, hlavně klid. Není to správné, Johannesi. Když tvoje vlastní dítě odejde před tebou. Dobře, že je to konečně venku. Darebo! Nechci, aby se vzdala svého života, Marie. Jestli chceš s Niklasem odejít, tak s ním odejdi. Jak pak si na to přišla? Předtím v recepci to se jednoduše nedalo přehlednout. Kvůli tomu si na mě byla včera tak naštvaná. Byla to naše první schůzka. A já jsem ti ji překazila. Ale ty s Petrem jste také nešli přehlédnout. Když chceš udržet polibek v tajnosti, nesmíš chodit před objektiv fotografa. Niklas vás dva náhodou vyfotil u Minterhausu. Je mi to líto, Marie. Ale víš, Petr je jako moje zrcadlo. Skrze něj vidím, jaká jsem byla kdysi se svými sny a nadějemi. Dobře ses přizpůsobila. Ne. Tenkrát jsem to takhle chtěla a udělala jsem to ráda. Pro tvého otce a pro tebe. Tvůj profesor Blumfeld píše o uměleckých párech? Příště chce jet do Mexika anebo do Paříže. A ty ho chceš doprovodit? Ano. Co jenom ten svět od nás najednou chce? A co chce od tebe? Berlín, Kalifornie, Jižní Afrika, já nevím. A přesně to taky uděláš. Tohle je tvůj život, Marie, ne těch ostatních. Já tu zůstanu s Ruth. Ale hotel je přece i můj život. Mami, Darebo, Darebo. Tak tady jsi. Asi se mu nic nestalo. Ty hochu, kde pak se s nám zatoulal, co? Od Georgovy smrti čekám na to, až konečně něco uděláš. Že budeš plakat, křičet, proklínat osud. Cokoliv.
celou svou energii, kterou máš v sobě. Ale ne, byla jsi jen silná. Zlomila bych se, kdybych si připustila slabost. Tělo bylo chytřejší než ty. Ukázalo svou slabost a volalo tak o pomoc. Nikdy jsem neměl připustit, abys Georgovu smrt potlačovala. Měl jsem si s tebou o tom promluvit. Nebyl jsem dobrý doktor. A ani dobrý přítel. Ne, Johane. Jen jsem potřebovala 4 roky, abych si tu bolest připustila. A ty jsi mi ten čas poskytl. Díky. Mami, hned za tebou přijdu. Dareba je zase tady. Vůbec nic se mu nestalo. Jednu letenku do Los Angeles. Ne, pro modelku. Ty si zajistím na místě. Pro mou přítelkyni. Marie Rosingrová. Já ti ještě zavolám. Nebylo to ukvapené? Překvapil jsem tě? Ano, jistě, že jsi mě překvapil. Myslela jsem si, že se nezamiluju. A teď... Možná to zní kýčovitě, ale myslím, že jsi mě tím polibkem probudil. Jako princ z pohádky. Jako princ z pohádky. Nevěřil jsem, že je ještě někdo jako ty. V mém naprosto šíleném životě. Jo, tvůj šílený život. Ne... Prosím, jinak bych nemohla. Matka mi dnes řekla, že člověk by měl vždy žít svůj vlastní život a ne těch ostatních. A tak jsem přemýšlela, co je můj život. Ten hotel? Víš, už jako malá holka jsem nikdy nechtěla dělat nic jiného, než jednou vést náš hotel. Tak jako můj otec, má babička, prarodiče. Niklasi, známe se teprve pár dní. A můj svět je tady. A tvůj je úplně někde jinde. Takže chceš skončit dřív, než jsme pořádně začali? Děkujeme za všechno. Rádo se stalo. A za vaši trpělivost se mnou. Přijde sama Marie? Myslím, že ne. Sednu si dopředu k Bobovi.
Jdeme na to. Pojď. Pojď, pojď. Stoj, zůstaj. Paráda. Jo. Jo, koukni na mě. A jo, kouzelná, zůstaň tak fantazie. Dobře. Dobře, pojď ještě jednou, dělej. No tak, pojď. Zůstaň tak. Výborně, dívej se na mě, dívej se na mě. Jo, jo, jo. Jo. Perfekt. Dobře. Ty šaty se mi... Podívejte. Jo, vypadá to bezvadně. Ano? Je to báječné. Tak. Balíme to. Jo. Večer uvařit něco dobrého. Je mi líto, Sandro. Už je konec. Bobe, v Kalifornii fotíš ty. Co? Jasně, už to umíš. Ty nepojedeš do LA? Ne. Musím někam jinam. Marie? Tak co? Máš za mě nějakou náhradu? Co se týče práce, to není těžké. No, ale za mámu. Budeš mi scházet. Moc. A babička samozřejmě taky. Hlavně mi dávejte na moji snachu dobrý pozor. Vynasnažím se. No, pak... Půjdeme? Naschledanou. Jeden. Zítra si vyjdeme. Podívám se. Johane, otevřeš mi kapotu?
měla si pravdu. Člověk musí udělat to, co cítí vnitru. Ale jedno ti řeknu, hoteliar ze mě nebude. Pojedeš se mnou? Proč nic neříkáš? Moc tě miluju. Já tebe taky. České znění připravili Simona Postlerová, Klára Jandová, Daniela Bartáková, Petr Burian a další. Překlad Tomáš Studený. Dialogy Marek Píša. Zvuk Daniel Němec. Produkce Hana Haladová. Vedoucí výroby Marie Přívracká. Vedoucí dramaturg Daniel Košťál. Šéfproducent Jaroslav Richter. Režie Martin Kott. Ve studiu Media Promotion Dubbing člen skupiny Media Group vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.